Skrimy. Ať už je máte rádi, nebo je nesnášíte, potřebujeme je, aby jsme se mohli zlepšit. A vlastně, co to jsou ty skrimy? Skrimy jsou customery, ve kterých hrajete proti jiným hráčům. S tím rozdílem, že až bude 80 a méně lidí naživu, tak se vůbec, ale vůbec nefajtí. Poté, co začne 5. zóna, tak se znova začne fajtit. Zkráceně, trénujete hlavně endgame. Teď se ale dostáváme k tomu, proč je endgame tak důležitá. Dobře, představte si nějakého hráče jménem Honza. A Honza se snaží poprvé kvalifikovat na Solo Cash Cup. A Honza je docela decent hráč. Má dobrý mechaniky, umí dobře stavět, aim má na špičkový úrovni a tak dále a tak dále. Po nějaké době Honza hraje svou poslední hru a potřebuje win, aby se kvalifikoval. Ale ještě než vůbec začne endgame, Honza umře. Honza je zdrcený a každou chvilku si připomíná, kdy umřel a ztratil svou poslední šanci se kvalifikovat. Místo toho, aby byl smutný a zdrcený, on radši sleduje replay z poslední hry a říká, co udělal za chyby. Potom se rozhodne zahrát si skrimy a zapracovat na svých chybách. Protože když budete aspoň 3krát denně hrát skrimy, tak vám garantuju, že uvidíte fakt dobrý progres. Ještě k tomu v endgamách můžete dostat hodně bodů, ať už za plays nebo za killy, a killy v endgamách jsou fakt lehký, protože skoro každý panikaří a nevědějí, co mají dělat. Ale může se stát, že někdo neumí vůbec fightit v endgamách. Tak na to vám řeknu, že byste se měli zahrát nějaký Zone Warsy. A tady je proč. V Zone Warsech musíte mít tempo se strmou, protože strma se jen tak nezastaví. Zároveň fighty ukončíte mnohem rychlejc, a to je na Zone Warsech to dobrý. A pokud nevíte, jakou creative mapu na Zone Wars máte hrát, tak vám určitě doporučuji 32 player Zone Wars. Za mě ty nejlepší, který můžete hrát. Je tam už chapter 6 loot, takže i nový movement, což je vlastně v endgamách to nejdůležitější. Teď, když už víte, co to jsou skrimy a proč je hrát, tak si ukážem, jak je hrát. Na to, abyste mohli hrát skrimy, potřebujete jen Discord. Na Discordě si připojíte na server Noble Practice Scrims. Pravidla a detaily si tam můžete přečíst. To bude od tohohle videa všechno. Budu rád za like nebo odběr a my se zas někdy uvidíme. Ahoj!